Musíš přes domů, takže... Takže si to natočíme. Budeš mi chvilku doprovodit? Časná. No, takže lidi, dneska jak jste viděli v popisku Dany. Co bych přinést? Co? Lidi, tak teď jdem pro Danyho. Ne, on spínká tady. Ne, on spínká, ani natočí. To se dělám. Kosičky, uvidíte? Ne, spínká. Co, Dany? No, tak se koukněte, měl hezký a děhně hezká. Čau, kýdeň. No ahoj, koukněte mě ho tady. Kouk. Kýdeň, měl leček. Pokud dáte přes 10 lajků. Pokud dáte 10 lajků, tak jsem rádi. No dejte lajk. Nedáte, no. Lajk. Ne tohleto, to je zakázáno. Jak vás vyhledám a bude ty. Ale tohleto, to bude hodně učky. Tak. Ale mohl bys tam taky nějakou hru? No to bychom mohli. No ale teď, jenulek, jestli chcete vidět nějaký video, tak dejte aspoň 1000 lajků. A jo, ne. 1000 lajků, ne, že to bude těžký. Jo, takže. 1000 lajků. Ale lidi, to jsem znuděná. No, ale do nějaká. Cítím ze svojí kontra. No, tak to ukážu. Ale teď tam budeme... Jo, teď jsem stejně hovita. Jdeme tam natáčet nějakou hovita. Jo, kde jo? Těňoulič. Počkej, mě. Těňoule, kde? Ukáž. Hoda, počkej. Takhle. Okej. Natočně. Tak počkej. OK. Tak lejím tašku, dalšího videa. Jsem tu s Krištofem a dneska si zahrajem. Počkej. Můžu? Dneska si zahrajem. Auta. Víš, zombíky by se dělá. No takový auto. Proč máš nějakého hesla? No, já jsem si to ptal. A nechci vyznamenání, já chci medy. OK. Medy úplně na stůl, to je strašný zvuk lidi. Ne. Už to bude. Takhle. Ne! Zpět. Sjaž! To musíme dávat dělat od začátku. Tohle není hrozný. Tak teď hraju já. Hlavní postava devní vystupení. Yeah.
už mám 1000 věcí. Hele, když se to teď si koukejte na reklamu, jakou zase hroznou. Máte se sranu, jak dlouho a bum. Co? To máš? To hraje Krištof. Počkej. Ale Krištof. Toto. My jsme malovali holky. Já už vyhraju do vědy tady to látě. No to už můžu vyhrát. Rozné. Víte, kdo je profit? Už to dáš. Přesto už bylo. Počkej. Bylo to děkujeme. Krištof to už musí dát.